Dobrý den, vítám vás u dnešního videa a dneska si ukážeme, dneska si zkusíme přežít na lodi, na tom šlounu asi. Se pokusíme přežít, tak uvidíte už ukázku, já pak budu hrát. Podívejte se na můj kanál, uvidíte, jak tam hraju s mým chábrem. Teďkon budu muset asi nějakých 10 dní natáčet bez chlábra a za 9 dní jedu na dovolenou, kde budu asi tak 8 dní. 9 dní nebudu tak natáčet. Ale to je až za 9 dní, takže 9 dní nebudu natáčet a 9 dní pak budu natáčet. Ti se tam jak nastrkali. OK, no. Já si počkám. Co tohle? A pokud jste ještě neviděli můj kanál, tak se tam prosím podívejte a přihlašte se k odběru a dejte, když dáte tady na to video třeba 50 lajků, tak to bude další video. Dáte 50 lajků. Co to je za loď? Zkusím prostě pol. Jo, já jsem nechtěl spadnout, ale vevnitř. Halo? Tady jsou dveře ven, že jo? A jsem si prakticky neměl dostat voda. Je záchranný člun a divnej, ale já jsem vždycky nepochopil, že ta loď začne potápět, jenomže ten člun se nespustí. To je ten hlavní problém. Nemůžu třeba nějak kliknout na to. Ne. Já si nemůžu sednout. To je jako Titanicu 2. Pustí to, ale ne. Počkej, já to zkusím spustit. Okay, velmi neočekávané. Tak jestli ho přežiju, tak nevím. Hej, nevím, už by měl to spustit. To tady tím pádem asi nepřežil nikdo, ne? Haló? OK. To nemůžu vyhodit ven, tak buď mě to zabije, nebo... Živa mám. Hej! Loď! Loď! Tak, hej. To teď halo, nebo jako... Co bude? Pusť se loď. Počkej, mám vždycky takovou smůlu a nevím, jestli to pouští. Spust se to loď někdo. Ne? My to umřem. Ty lodi, to vím. Já se dostanu do vody. Super. To se začne, taky úplně začne vodou. Co říkám?
Ok, tady to zatím vůbec nechápu. A to už hraju 5 minut, ok. Kámo, to mě zabije, ne ta voda. Jo, ta voda zabíjí. To je nápad. Počkej, já se healím. Ta ponorka, LIP ponorka. Aj, takže už umřeli. Kdyby se tady ten malinký... Ponorčička. Ještě jsem si ji všimnul, dělej. Ponorka nemůže nic dělat. Ponorka je uvězněná. Dělej, když jsem se do té ponorky, tak to přežiju. Jo! OK. Žiju. Co píše? Co se píše? Ty. Ne. Ten týpek nechce potopit. Ponorka. Tady bylo někde. Tady. Haló? Já jsem absolutně nevěděl. Mohl jsem mít ponorku a mohl jsem jí řídit. Kdybych věděl, jak se to dělá. OK. Kámo, skončí to už. To já nevím, jestli to skončí. Odejď do pryč, jo. Co prostě budu dělat kliče? Já to zkusím zakličovat a otočit nás. Já se kličnul do sebe na to. OK, velmi neočekávané. Že hra se... To byly hacky, ne? To byly jasný hacky, kámo, to nemohu. Tak týpek RIP. Takže takhle to vypadá, když umřou reálně lidi? V vodě? To nevím. No to je jak komáři. To píše zase. What? Co what? Do co? No, chápu. Asi. Nejde pomoct. Nastupce navštěvně do ty panočičky, ne? OK, tady to asi bude konec videa. Omlouvám se, ale tady to je bohužel konec videa. Já vím, bylo to celkem nuda. Ale na skladičky. Čau.